Byl jednou jeden kosoštverec, který byl velice krásný a u všech ostatních geometrických tvarů velmi oblíbený. Každý s ním chtěl chodit, ale kosoštverec byl vybíravý a tak všechny odmítal. Myslel jenom na sebe a na to, jak vypadá, a vše ostatní kolem sebe ignoroval. Vzhled byl u něho vždy na prvním místě. Za to jeho sestra trojúhelníkového tvaru byla ve všem poloviční. Měla poloviční tvar, poloviční krásu a to jediné, co měla dvakrát větší, bylo její srdce. Všeho si vážila dvakrát tolik a i rodiče měla dvakrát raději než kosoštverec. Trojúhelník nikdy neměl tolik nápadníků jako její sestra, protože ty zajímal jen tvar a ne to, co se skrývalo pod ním. Jednoho dne měl ale kosoštverec nehodu, při níž si ulomil dva rohy a ztratil tak svůj všemi milovaný tvar kosoštverce a stal se z něho obyčejný, nepravidelný šestiúhelník. Od toho okamžiku o něho přestali mít zájem a do popředí jejich zájmu se dostala její trojúhelníková sestra. Ta si však nemyslela, že její šestiúhelníková sestra je nějak ošklivější nebo horší nežli ona. A právě tehdy šestiúhelník pochopil, jak špatně se choval, když byl ještě kosoštvercem. Jak moc myslel jenom na svůj vzhled, až nakonec zapomněl, že ostatní ho neměli rádi kvůli tomu, jaký je nebo kdo je, ale jen díky tomu, že byl kosoštvercem. Za nějaký čas šel šestiúhelník na operaci, kde mu k tělu zpátky přišly dva ulomené trojúhelníčky. A tak se z něho stal opět kosoštverec. Ovšem, i když měl zase plno obdivovatelů, už tak nemyslel na to, jak vypadá, protože o vzhledu by to nikdy nemělo být. Ať už jste jakýmkoliv geometrickým tvarem.